Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, dlouho nevyšlo video, já vím, mám trochu nějaký prácičky pro sebe, že jo, takže chci mít taky někdy volno, ale zase se vracíme k našemu YouTube sérii a ta je Stick Wars Legacy. No a my si dáme náš poslední level, kde jsme skončili. Zase to přečteme. Protiútok Swordswartů. Zbývající Swordswartové se snaží dobít zpět svou zemi a posílají proti tobě vše, co mají. To není dobrý a měli bychom improvizovat. Tak asi dáme jednoho. A tady ty dva Swordswarty. Tak, tady ten skin z minulého partu jsem dostal. Z té druhé. Ježiši Kriste. Dobře, to jsem nečekal. No. To nevadí, uděláme si armádu nějakou. Zkusíme pošťouchnout. Jak to půjde. Co udělaj? Jaj. Tak pojď. A hejtuje. Jaj, oni už jdou do mě, aha, dobrý, to nebyl dobrý nápad. No, to se asi nepovedlo. To nic. To nevadí, to vystřihnu. Bože můj, tak to byl fail jak prase. A nebo, no, já to tam nechám, jen tak. No nic, udělám si armádu nějakou, protože já už na něj neutočím. To je smrt tohleto. Tady to ne. Co jsem to udělal? Někdo něco udělal, to je jedno. No, jo, uděláme si asi 2 řady teď. Mám nějaký bonusy? Ano, mám bonusy. Ale to bohužel nebudu. Jenom kdyby byla kritická situace, což asi nebude. Jo, tak. Mohli bychom si dát toho jednoho Speartrona, jak jsem dostal v minulém videu, nebo v minulém partu. Už je 3. part. Já jako začátečník YouTube. Tak si myslím, že dělám docela pokrok. No, nevadí. Teďka to nebudu řešit, budu řešit jenom hru. Sakra! 10 goldů! No ne. Tak. Ale pořád to pro mě nevypadá dobře. Tohle asi prohraju, to bude taková ostuda. No, už zapadlo slunce, a když zapadne slunce, tak jdou. No, to říkám, ne? Do hajzlus. A dobrý, drčíme. Jo, zabili jsme je. Ne. Jo. Tak to... Trvalo nám to docela dlouho. Co jsme mohli vylepšit? Vylepšil bych asi tebe jednou. A co dělá tohle? Vylepšil bych tebe jako velikost 2. Dobře. A tady další. Co získáme tady? Magikilové. Máme ty dětky dostaneme. Jo, to jsou takový dědové, no. Dobrý, žádná nozová situace, nic, je to v pohodě. Já ho jako poškárlím, teďka můžu. Teďka se nebojím a poškárlím ho trochu. Ještě tam nic nemám, má tam jenom horníky, tomu nepomůže. Já ho jdu atakovat. Hnedka takhle na začátek.
Protože proč ne? Jo, už je tady. Tak já ho jdu ovládat. Jak bere zpátečku. Počkej. Jau, aha. Dobře, ten má trochu silnější postavičky. Nevadí, uděláme si Speartrona. Jestli to čtu správně, já nevím. Hej, ty názvy jsou tak, no, těžký přečíst. Já nechci být jako úplně sprostej, ani vulgární, nic takovýho. Prostě family friendly. Tak, já mám 4 horníky, on má 5 horníků. Ajajaj, už si tam dělá tu svoji armádičku. To není dobrý. No jasně. Tak to. A za tohle video bych mohl stihnout 3 možná. Dáme 2 jako klasika. Třeba nějaký bonus, jestli, ale když tady to bude zlídnutí nějaký dobrý, tak si myslím, že nějaký ten bonusek na příští video by mohl být. A to nevadí. Tak dobrý. Máme tady, už budeme mít 4 speedruny. Nemáme celkem vylepšený, to ale nevadí, protože i tak jsou silný. Na toho jednoho si myslím, že bychom je mohli poslat, protože má jenom zatím jednoho, asi si už dělal druhýho. Ale zatím ho tam nemá, takže já si myslím, že nám neuškodí. Protože on teďka udělal takovouhle explozi a to nás takhle odpálí. Ale on si musí načaržovat. A to je pro něj blbý. Já za toho jednoho budu hrát a jdu přímo na toho dětka. Chcípo. Tak a dobrý. Ničte to. Musíme to najdovat, aby jsme tak toho neměli zase jako moc. Ale tak musíme to najdovat tak, aby to... Ne, to jsem právě nechtěl, Sakra. Co to je? Tak tohle jsem přesně nechtěl, aby se stalo. On má. A jdu ještě do nás. To ne. No tak to teda ne, jako. Bum, on je zpomalují, ale to nám je k čemu, je zapalujeme. Tak počkej. Jau. Dětku, prostě chcípni. Tak atakujte. Tohle nevím, jak to dáme. Posílá, ale tady ten umře. Ten. Jau. Nechci. Umři, prosím, dětku. Ano, dali jsme to. Ne, tam je další. Tak jsme to nedali. Sakra. Bum. Dobrý, máme. Záchrana. Bojíš se, co? Si nějakou dělat víc hodníků. Tak, tohle bylo dobrý, no. Tady nás tou posilí docela drtí, no. To ale nevadí. Zkusím se na něj vrhnout. Má tam jenom... Dobře, má tam 2. A to není dobrý. Já mám nahitovanýho Speartrona. Ale jo, dobrý. Zabijíme to. Dobrý, jeden umřel. Pozabíjejte mu horníky. Tak. Musíme odvést pozornost na chudáky Swordwarty
aby jim to tam ničili. A máme tady toho Spirtrona, který, nebo nevím, jak se to pře, který je plný hapka, takže ten vydrží a oni prostě ničí tu sochu, takže tohle je plán a jo, dobrý. Měli bychom to zničit. Takže papa, magikilové. A vyhráli jsme. A máme i 6 další. A teďka se nám otevřou magikilové. Magikil. Tak, magi. Jo, mám taky nový skin, ano, to je klasický. Já bych se vylepšil a máme to kopí. Tady obchod. Truhly. Ano. Truhličku. Co máme? Dobře. Máme tady ten skin. Ale to asi nás teďka úplně nebude zajímat. No nic, já vám děkuju, že jste se koukli na tohle video. Jestli chcete další, tak dejte like. Odběr samozřejmě. I zvoneček, jestli chcete. Jestli ne, nic to nebude vadit. Hlavně, že tam máte ten odběr, je to zadarmo, takže proč ne? Mě to udělá potěšení, vám třeba taky, aby vám neuniklo žádné video z Stick Wars Legacy a uvidíme se příště. Čau.